Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení posluchači, dnes máme 11. srpna 2020 a já vás vítám u zpráv. V první části se podíváme na aktuality z domova i ze zahraničí a poté se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Téměř vždy začínáme koronavirem a i tomuto tématu se budeme věnovat v první zprávě. Rusko má vakcínu proti koronaviru nového typu. Oznámil v úterý prezident Vladimír Putin. Rozsáhlá výroba očkovací látky začne v blízké budoucnosti, napsala agentura TASS. Dnes ráno poprvé na světě byla zaregistrována vakcína proti nákaze novým typem koronaviru. Vím, že látka funguje efektivně, vytváří stabilní imunitu a opakuji, vakcína prošla všemi nezbytnými kontrolami, řekl Putin. Bezpečnost očkovací látky dokládá i oznámením, že jedna z jeho dcer si nechala vakcínu aplikovat. Hromadná výroba vakcíny proti koronaviru by měla začít v nejbližší době. Očkování bude podle prezidenta dobrovolné. Doufám, že se nám v blízké budoucnosti podaří zahájit hromadnou výrobu. To je nejdůležitější, dodal Putin. Látku vyvinul Ústav epidemiologického a mikrobiologického výzkumu Nikolaje Gamaleji. Na počátku srpna ruský ministr zdravotnictví Michail Muraško oznámil, že státní výzkumné zařízení v Moskvě dokončilo klinická hodnocení vakcíny a pracuje na jejím zaregistrování. Plánujeme širší očkování na říjen. Řekl s tím, že přednost budou mít rizikové skupiny. Novým typem koronaviru se v Rusku nakazilo 897 599 lidí, infekci podlehlo 15 100 pacientů, opět se uzdravilo 703 000 nakažených. A my se podíváme do minulosti krátké, kdy 18. června 18 dobrovolníků se nechalo poprvé očkovat touto látkou a veškeré očkování dopadlo dobře. Tak co k tomu dodat? Tuto vakcínu nám určitě naše ministerstvo zdravotnictví nebude doporučovat, že my si počkáme, až co někde splichtí za americké dolárky. Americký ministr zahraničí Mike Pompeo navštívil dnes Českou republiku. Přistál v úterý po 8 hodině ranní na pražském letišti. V úterý je v plánu návštěva Plzně s českým ministrem zahraničí Tomášem Petříčkem. Ve středu se pak setká Pompeo s českým premiérem Babišem a prezidentem Milošem Zemanem. Stejně tak vystoupí i před senátory. České ministerstvo zahraničí zveřejnilo na Twitteru video, které zachycuje přistání letadla s Pompeem na letišti. Letištní ploše jej přivítala například ředitelka protokolu ministerstva zahraničí Markéta Šarbochová nebo také americký velvyslanec v České republice Stephen King. Podle neoficiálních informací má mít Pompeo po přistání naplánovaný odpočinek. Z letiště odjel americký ministr se svými spolupracovníky ve vozidlech automobilové kolony a za doprovodu policejních motocyklů. Co se týče témat, která budou probírána, pak se hovoří zejména o kybernetické bezpečnosti, sítích páté generace, tedy 5G, dostavbě jaderného bloku nebo postoji k čínské firmě Huawei. Plzni, kam zamíří dnes se svým českým protějškem, si připomenou 75. výročí konce druhé světové války. Následně budou oba jednat v budově místního pivovaru. Ve středu se setká s českým premiérem Andrejem Babišem, který ho přivítá v Kramářově vile na pracovním obědě. Tématem jejich debaty bude kybernetická bezpečnost, boj proti koronaviru, zdravotnický výzkum a hospodářská spolupráce. Po setkání s Babišem odjede Pompeo na Pražský hrad, kde se setká s Milošem Zemanem. Podle americké diplomacie se bude jednat o setkání především zdvořilostního rázu. Tématem jejich rozhovoru by měly být například otázky ekonomické či spolupráce v rámci NATO. Ve stejný den je naplánovaná ještě návštěva Senátu České republiky, zúčastní se debaty i se senátory. Podíváme se do Ameriky, když tady máme
Mikea Pompea. Pondělí Rada města Seattle odhlasovala urychlené zahájení kontroverzního procesu, jenž obsahuje snížení rozpočtu na policejní oddělení. Co to bude znamenat? Vede snaha oslabení práva v Seattlu k většímu násilí? Nebo se situace uklidní? Zřejmě těžko. Podíváme se do Chicaga. Jak to vypadá v Chicagu? Chicago zvedá mosty, omezuje přístup do centra, aby se pokusili zabránit nepokojům po noci rozsáhlého rabování. Zatčeno bylo 100 osob a 13 policistů bylo zraněno. A aktuálně BLM pořádá shromáždění v Chicagu na podporu uvězněných po rabování. Quo vadis, Americo? Kam kráčíš? Po protestech v Americe, tedy ve Spojených státech, se podíváme do Běloruska, kde proběhla série nočních protestních akcí. Jaká byla uplynulá noc? V hlavním městě Běloruska probíhá druhá vlna protestů, která vyústila v ostré střety mezi demonstranty a policisty. Probíhá zatýkání přítomných osob. Jsou zranění, informuje o tom zpravodajská agentura Sputnik Bělorusko. Podle korespondenta dané agentury se nejprve u válečného památníku Minsk, město hrdinů, začaly shromažďovat policisté a speciální jednotky. Policie přitom pečlivě kontrolovala dokumenty novinářů. Uvádí se, že byl zadržen i korespondent agentury Russia Today v Minsku Konstantin Pridybajlo. Ten o tom informoval pomocí svého účtu na sociální síti Twitter. Následně tamní pořádková policie uzavřela náměstí a parky poblíž válečného památníku Minsk město hrdinů, kde se včera v neděli 9. srpna konalo opoziční shromáždění. I dnes večer se totiž očekává možné pokračování nepokojů. Do oblasti byly vyslány značné policejní síly, včetně autobusů a minibusů. V okolních uličkách hlídkují speciální jednotky, které mimo jiné obklíčily i přilehlé náměstí, přes které mohou lidé projít až ke kontrole. Včera v noci v Minsku došlo hned k několika výbuchům. Zmiňme, že na místě dříve došlo i ke střetům mezi demonstranty a těžkooděnci. Kam kráčíš, Bělorusko? Bude v Bělorusku další Majdan? Nebo to Lukašenko ustojí? Co myslíte? Po drastickém výbuchu v Bejrutu a následně pomoci našich hasičů se čeští hasiči vrací z Bejrutu a okamžitě jdou do karantény. Čeští hasiči se po týdnu vrátí z Libanonu, kde pomáhali s hledáním lidí v troskách. Po výbuchu přístavu hlavního města jejich přílet armádním letounem je podle ČTK naplánovaný po 13. hodině a později by měl letoun CASA dopravit na letiště v Praze k Belích jejich vybavení. Tým českých hasičů bude muset do karantény, čeká ho testování na COVID. Vyhoštění ruských diplomatů ze Slovenska. Prý by k radosti stačilo málo. Ministerstvo zahraničí USA uvítalo vyhoštění. Spojené státy americké schvalují rozhodnutí Slovenska o vyhoštění ruských diplomatů. Oznámila to mluvčí zahraničního rezortu Morgan Ortagus. Američané již tradičně komentují události, kterých se to netýká. Americká mluvčí se na Twitteru vyjádřila ke slovensko-ruské situaci a schvaluje slovenské jednání. Američané se opět vyjadřují ke kauze, která se jich netýká. Zřejmě mají v Americe málo starostí. Podíváme se do Německa. V Rusku uvedli, proč Německo bojuje o plynovod Nord Stream 2. Uniper, Vienna. Poplach. Boj Německa s USA o výstavbu plynovodu Nord Stream 2 je bezprecedentní situací a SRN k tomu má řadu důvodů, prohlásil to ruský senátor Alexej Puškov v rozhovoru pro list Rossijskaja gazeta, který byl zveřejněn v pondělí 10. srpna. Ještě nikdy nebyly Spojené státy a Německo, tedy Spolková republika Německo, v tak ostrém a hlubokém konfliktu. Washington vyhrožuje sankcemi nejen německým firmám, ale i státním strukturám a v Německu znějí výzvy k odvetným opatřením proti USA, tedy v podstatě k odvetným sankcím, především hospodářským, prohlásil Puškov.
Spojené státy americké bojují o trhy jakýmkoliv způsobem, ať je už fair nebo nefair. A když jsme byli ve Spolkové republice Německo v konfliktu se Spojenými státy, tak budeme v tomto tématu pokračovat. Ministr obrany USA Mark Esper prohlásil, že nadcházející stažení vojsk z Německa je součástí strategie zadržování Ruska. Situace ministra je nezáviděníhodná, poněvadž má k dispozici jenom jediný argument, který podporuje. Z formálního hlediska USA skutečně přesunou více vojáků dál na východ, blíž k ruským hranicím, jenže při pozornějším pohledu tato téze neobstojí a prozradí Američanům rub těchto záměrů. Německo má opustit téměř 12 000 vojáků, jenže většina 6,4, tedy 6400, se vrátí domů do Spojených států. Ostatní mají být posláni do jiných evropských zemí, včetně Itálie a Belgie, kdežto do Polska, blíž k ruským hranicím, má cestovat pouze 1 000 vojáků, tak jak se s polským vedením dohodli. A ještě krátká informace k tomu, že Česká republika se podílela na přípravě Majdanu v Bělorusku. Nic jsme neorganizovali, občanskou společnost ale podporujeme. Petříček reagoval na Lukašenkova obvinění. Šéf české diplomacie Tomáš Petříček odmítl, že by se Česká republika podílela na organizaci protestů v Bělorusku. S tímto obviněním přišel včera běloruský prezident Aleksandr Lukašenko. Bezpečnostní složky zadržely zhruba 3 000 lidí kvůli účasti na nepovolených demonstracích proti výsledkům prezidentských voleb. Z nich běloruský prezident Aleksandr Lukašenko, který obhájil svůj mandát, obvinil Českou republiku, Polsko a Velkou Británii. Vážení posluchači, jsme v druhé půlce Bleskových zpráv a zatočíme se na onom politickém kolotoči s podtitulkem Brusel povzbudil Turky k opětovnému vrtání. Těžební loď Oruk Reis vyplouvá. Řecké servery a libanonský Al-Masdar dnes píší, že turecká těžební loď míří do řeckých výsostných vod, doprovázená blíže neurčeným počtem válečných lodí. Po Barbarosu, který vrtá u Kypru, se tedy dala do pohybu další turecká loď s úmyslem krást cizí ropu a plyn. Evropská unie vyvinula v posledních dnech značné úsilí, aby dostala obě znesvářené strany k jednacímu stolu. Řekové ale oprávněně tvrdí, že není o čem jednat v situaci, kdy Turci ústy svých představitelů neustále opakují, že není možné, aby řecké vody byly tak blízko u tureckého pobřeží. Blíží se stoleté výročí smlouvy z uzavřené v roce 1923, která přiškla ostrovy ve východním Egejském moři Řecku a Turecko si vynucuje revizi silou. Erdogan se nepochybně cítí povzbuzen i neustálým ujišťováním ze strany Evropské unie a Německa, že Evropská unie musí udržet dobré vztahy s Tureckem. Nevyřčená věta zní za každou cenu. Naposledy tuto větu zopakoval před 3 dny vysoký představitel Evropské unie pro zahraniční a bezpečnostní politiku Josep Borrell v rozhovoru s tureckým ministrem zahraničí Nevlutem Gasavuglu. Ten podle svých vlastních slov cítil podporu EU Turecku. To bylo v době, kdy Řecko podepsalo s Egyptem dohodu o exkluzivní ekonomické zóně, na což reagovalo Turecko bouřlivým odporem a odvolalo jednání s řeckou vládou, naplánované na 24. srpna. EU prý na tuto dohodu reagovala neutrálně, podle tureckých zdrojů v uvozovkách znepokojením. Dnes zasedala v Řecku Rada vlády pro národní bezpečnost a zkonstatovala, že turecká loď Oruk Reis výjíždí spolu s válečnou fregatou. Byly prozkoumány způsoby reakce na turecké provokace, píše web Etnos. Zdá se tedy, že diplomatický úspěch, za nějž byla pochválena kancléřka Merkelová a jímž bylo dočasné zmrazení tureckých aktivit v Egejském moři, neměl dlouhého trvání. Řekové vidí, že jednání s Tureckem nikam nevedou.
Erdogan hraje vabank v situaci, kdy mu klesá ekonomika a lira je na historickém minimu, jak píše Financial Times, a to je 7,2 turecké liry za dolar. Prý se musí něco změnit v turecké monetární politice, píše analytik Paul McNamara. S tureckou vládou je ale prý těžké pořízení, dodává. Zostřování konfliktů a ukazování svalů je tedy určeno převážně domácímu publiku, to ale v ničem neubírá situaci na nebezpečnosti. Možná uvidíme v přímém přenosu horký konflikt mezi oběma státy NATO a mozková smrt této organizace přejde do fáze, kdy je pacienta nutno odpojit od přístrojů. A máme tady další příspěvek od Ivana Davida s názvem Migrační problém je problém celé Evropské unie, řekl možný budoucí německý kancléř poté, co z bezpečnostních důvodů uprchl z tábora Moria. Předseda vlády severního Porýní Vestfálska musel z bezpečnostních důvodů přerušit návštěvu uprchlického tábora Moria na řeckém ostrově Lesbos a poté řekl do kamer, tuto situaci musí vnímat celá Evropská unie. Politik CDU byl v uvozovkách šokován podmínkami v táboře, ve kterém po měsíce žije téměř 15 000 uprchlíků. Kemp je určen pro méně než 3 000 lidí. Všichni, kdo zde žijí, především migranti z Afriky a uprchlíci z Blízkého východu, chtějí do Evropy, především do Německa. Podle zpráv očitých svědků se davy afgánských a afrických uprchlíků žijících ve stanech a nouzových chatrčích Morii natlačili na ploty a skandovali. Free Moria, Laschet později řekl, že jeho delegace slyšela výkřiky zoufalství. Tuto situaci musí vnímat celá Evropská unie. Měla to být velkolepá mise lidství vůči domácímu publiku, neboť Armin Laschet je nejen předsedou zemské vlády v severním Porýní Vestfálsku, ale také horkým kandidátem na předsedu Křesťansko-demokratické unie, tedy CDU, a možným nástupcem Angely Merklové na postu německého kancléře. Ale mělo to být i poselství pro Evropu, především pro východoevropské země, že musí přispět k řešení zoufalé situace lidí v táboře Moria a další. Tedy pokračování trendu přitvrzeného spolkovým ministrem Heiko Maasem na začátku července. O tom má být německé předsednictví Evropské unie, o tlaku na vzdorné země, aby se podřídili. No je, Zürcher Zeitung rozebírají celou situaci v komentáři nazvaném Útěk z uprchlického tábora. Laschet ve výměně názorů s premiérem Kyriakosem Mitsotakisem v Aténách chválil Řecko za to, že se mu podařilo vnést řád do migračního chaosu. Současně vedl kampaň za evropské řešení problému migrace. Dodal, že bude vytvořen řád pro Evropu, jakmile bude vnější hranice Evropské unie účinně chráněna a bude zajištěna humanitární pomoc uprchlíkům. Laschet chtěl a chce být viděn jako politik, který smíří lidstvo a řád, uvede v rovnováhu lidskost a rozum a sloučí charitu a společné dobro. Tím zřejmě chce získat body v německých mediálních debatách a na cestě do kancléřství. Fotografie a zprávy z Morie ale vyprávěly jiný příběh, pokračuje reportáž NZZ. Z bezpečnostních důvodů jeho návštěva tábora náhle skončila a kandidát se nedobrovolně stáhl. Symbolický obsah této scény byl hmatatelný. Zvládnutelný, ale rozlobený dav skandoval Free Moria. Zřejmě proto, že nesprávně pochopil, že předseda zemské vlády odpovídá za celé Německo. Ochranka pak chránila hosta. Momentky, které byly v té chvíli vyfotografovány, ukazují Lašeta zelené polokošily před polootevřeným mřížovým plotem s nejistým pohledem nad světle modrou ochranou maskou. Takhle ten, kdo chce vést Německo vstříc kombinaci lidskosti a rozumu s řádem, rozhodně vypadat nemá. NZZ také konstatuje, že plán na společné řešení migrační krize v rámci EU nutně narazí na přetrvávající odpor nejen České republiky, Slovenska, Polska, Maďarska, ale i Slovinska, Lotyšska a Estonska. Suverénní země, tvrdí NZZ, si nenechají diktovat od premiéra lokální vlády.
Pokud by tento nátlak zůstal na úrovni zemské vlády, pak snad ano, ale tento nátlak jde z mnohem vyšších pozic, jak víme. Otázka, která nás může a nemusí trápit, zní takto. Proč šel kandidát na předsedu CDU a tím i spolkového kancléře do předem prohrané bitvy? Nejsou to různé v uvozovkách pastičky, která Angela Merkel klade svým následovníkům do cesty, aby nutně museli ztroskotat a ona se i nadále jevila jako jediný možný vůdce Německa? Situace lidí v Morii je určitě nedobrá. My jsme ji ale nezpůsobili a na tom musíme trvat. Chceme-li my a především naše děti žít nadále v evropské civilizaci a ne v právu šária. A touto cestou je jedině ochrana vnějších hranic a pomoc Řecku, nikoli Turecku, jak činí Německo a s ním i Evropská unie, která v uvozovkách musí udržet dobré vztahy s Tureckem, jak znovu tento týden zopakoval vysoký představitel EU pro zahraniční vztahy a bezpečnost Josep Borrell při rozhovorech s tureckým ministrem zahraničí Nevlutem Gavusoglu. Pro Řecko slova, pro Turecko činy a peníze. Kdysi platilo, zejména pro generace Němců, to, co napsal Johann Wolfgang von Goethe ve své rodinné knize, a sice vydat se hledat ve své duši zemi Řeků. Byl to odkaz na to, že za mnohé politiku, vědu i kulturu vděčíme této malé zemi. O filhelenismu však už dnes mluvit nemůžeme. Německo svou politikou v Evropské unii Řecko ničí. Slova chvály malého předsedy v uvozovkách krajské vlády proti faktu, že Německo má velké ekonomické zájmy nikoli v Řecku, ale v Turecku nic nezmůžou. Řekové to vidí. Otázka je, jestli to vidí i ostatní. Vážení posluchači, to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.